Čus! Takže budem přehazovat plášť na kolo, nový. Nový plášť, kurva. Takový drapák a počkej, tě ukážu hnedka. Kde jsi mu dal? Takový fajný drapoš. No, nový. Ať to pořádně jede. Blatě, nebo ne, když bude blato, bude pochcené, protože aby to jelo, aby to mělo záběr. Včera výfuk, dneska je ti ukážu, jak přesunout kolo. Aspoň se něco naučíš. Když to budeš vědět, můžeš si to přetočit. A pak ti ukážu někdy. Dneska je, nevím, jestli budu dneska je něco toto venku, že tam fuček debil. Jestli si z toho mora mítož víš, že tam fuček debil venku, to se nedá. Proti tomu větru bych neujel vůbec nic. Kurva! Takže tak. Jdeme na to! Takže budeš potřebovat nějaký takovýto špalek, který si hodíš pod stojan. Hodíš si to pod stojan, abys to zadní kolo měl ve vzduchu. Lepší se to dělá. Takže zřítí. Hodíš si to tak pod to. Zvihneš. Tak, dobré. V čílu si vezneš 17 kluč, lepší suba. Cvaj. Takže ještě takový kluč na rozetu. 27. Ja? 27. Povolíš si rozetu v první. Tak, to máme. Teď si vezmeš ty sednáctky. Vybontuješ si osu. Úplně pryč. Tak, máme. Měla být vyndat normálně lehce ruku. Tak máme vymontovanou, podloží na čisté místo někde, že jak se ti tam nalepí šutry na toto, nebo na závit, tak se to potom době nasazuje. A potom si umazně vazelin, na to mám namazané na celkem dost, takže nemusím. Čil, vymáš tady ten bazmek, na tu brzdu, tady takový to, nevím, se to má dávat, nějaký zahodí, nepotřebuješ. Můžeš si aj vyhodit lanko od brzdy a vyjde to i tady bez toho. Je, já mám prasklou špicu. Jaj, no nevadí, no. Dáme tam druhou potom. Tak, co tam dám pod to? Vydrž. Takže jsem ty kecá, tak potřeba dva špalky. Aby si to podepřel jde. Aby ti to nespadlo. Bacha to na řetě z té píčovina. Tak, ty budeš potřebovat něco takového, takové mydlo. To si potom ukážem za chvílečku. Tak, vydrží ti na chvíli zas. Vezneš si to staré koleso. Vypustíš. Tak, máme to vypuštěné. Čílo, když potřeba takové odpáky. Většinou bývají dva nebo tři. Takový plochý. Píčinec, takový zahlý, vidíš to, jak je zahlý. No a potom takové dva tyto. Prostě monterajzny, montpáky, každý tomu říká jináč, já tomu říkám tyčky zakroucené. Tak, ty si tam píchneš takovou tuto zahlu. Tak to jo, prostě jak to máš zahlé. Tak to vezmeš. Píchneš to pod to. Tak. Bacha na dušu, to je byl průser, kurva.
ještě si musíte, povolit tady tu matku celou. Jestli ho tam máš, teda. Když ho tam nemáš, tak si ho tam daj. Tak má se začínat od ventilku, no. Říkají, že musí dělat. A má se to, no, tak to tak uděláme. Nechce lézt? No. Teď si tam stačí druhou vedle toho hetkaj. Vlastně ne, jo, kusek dál, to musíš strčit. Jo. Tak, teď si tam stačí tady tu. Menší, tu si to pojistíš. A pojedeš prostě postupně dál. You can use anything you like. Nic složitého, to just don't fucking cry to me when your illegally downloaded version of Fruity Loops is unable to keep up with this brutal drop. Existuje na to x tisíc způsobů, ale každý to dělá trochu jináč. Kde můžu ho zachytnout? Do psí, vody. Že se na to nevyseru. To taky si skurvený plášť, ty píčo. Kurva! Hajzle! Kurva! To je židácká práce, vole! Tak už to mám trochu načaté. Teď ti ukážu. Vždycky. Buchneš si tam dvě tyto. Jednu sem, druhou sem. A budeš zabírat postupně. Vždycky zabereš si touto, tu tam necháš. Vezneš tady tuto, tu ohlu, tu tenku. A kusek ho tyhle 10 centiáků ani ne. Zabereš, prostě musíš strefit ten plášť, podebrat ho. Takže podebereš, podržíš si to a dáš ho blíž k ní a jedeš furt do okola. Je to a piču, ale jde to. Jak už to máš začlet, tak už to, potom jde rychle. Jako. Nejhorší je ten začátek, no. Ty quest. Au. Kurvo. Tak. Jednu půlku máme. Tak, teď je dobré si ho zkontrolovat, nafoukat, jestli jsem na náhodu napichl, ten se tak to vymontovával, já to jdu nafoukat. Taký pěkný balónek z toho udělá vosa. Položíš bokem. Tak, teď druhou stranu. Jo, ale jak? to jsem nikdy nedělal. Aha. Jo. Zabereš z druhé strany akorát. Nebo ne? Tato je další, vezmu tu další. Co s tím? Nende to ve palice, nende. Oh, tak. Čuva, to byla premiéra, i pro mě, ty vole. Tak. A už dám cigáro. Musíme si vetrat.
cigoška. Cigoretka. Cigaret raní podporuje raní sraní. Kdybys to nevěděl. Tak, jdem tam na tu půru. Tak, k tomu mám to mít to právě. To má i tuhé mydlo, nebo tekuté, jedno a močíš si to. Obejdeš si ten plášť. Tím mydliskem. Bo do ruky, hodíš si to na ruku. Obejdeš tu ruku. Ono ti to tam potom lepší sedne. Nedělal jsem to nikdy, říkal mi to kámoš včera, tak mu budu věřit. A nedávat tam prý olej. Víte, jak se rozežírá tu gumu nebo co? Musím mu prostě věřit, no. Nechci si to skurvit. To mydlo uskne a najdu neudělá to nic, akorát to bude čisté, no. Kurva. Bude to jenom čisté. Tak, ty jsou tlačné rukovatně to letu, že? Já jsem plát nikdy nesundával jako úplně, což nevím. Nikdy jsem ho neměnil, jenom tak jsem to jako dal, jenom tu jednu stranu bych mohl vyměnit dušu. To bylo všechno, no. Takže nevalte, jestli to budu dělat v hudbě, ale to je možné, jsem to nikdy nedělal. Tam vrazíš, naopak tím zahnutým trávku, aby se ti to tak opřelo to, víš? Aby se ti to tak opíralo. Jo, píchneš to tam, napáčíš. Vezneš si druhou, zahneš ju tam. A to už je jednodušší, to je nějak vydělávání. Pěkně jako dodělaný, to jde vidět, jak je to takové domrdané, no to vidět nejde, tady mám tmu. A tady to jde pěkně. Tady se to lúpe, jaksi. Vidíš to? Jaký kus jsem z toho urval.
Pičí plášť. Na ty tři kolky, co tam jsou. Tak, na kolkách to je. Teď tam hodíš osu. Namazanou. Tu jsem si namazala cigaretové pauze. Teď tam píchneš tady tento nesmysl. Toto tam píchneš a provlečeš tím tu osu, tu důru, co tam je. A je tam takový čep ještě na tom bubnu. Takový výčnělek, když to tam nasadíš. A na zadní stavbě tady zde druhý. Kde mám tu matku. Matko, kde jsi? No, daleko to jsi mohla. A, hodě. Ludra. Hodě. Podložku pérovou. Trochu si to přitáhneš. Tak, jenom aby to sedělo. Tak. Jelikož já tam nemám napínáky, tak to musím vždycky potáhnout okolo ruku a utáhnout rozetu. Bohužel. Už to řítí. Řetaz je dobrý. Dotáhneš kolo. Potom si zkontroluješ, když tam píchneš prsty mezi tu zadní stavbu a to kolo, jestli máš na obou stranách stejný rozměr. Lepší je to metrem to změřat. Opřeš si tam metr. Teď to asi půjde zkusit ven. Spotěný jsou jak kokot. No hovno práce. No hovno. Ale snad se to vyplatí. Teď jsem si to rozmyslel. Dokáž jsem rozmyšlený, tak to jdeme zkoušet. Pojďme. Kouzlo. 3, 2, teď. Kde jsme, no? Jsme venku na jednu. Takže drapák je dobrý. Nejde s tím ani zahrábnout, jak to má ty veliké čudlíky na tom. Ty výstupky, však víš, co myslím. Nejde to pořádně ani zahrábnout, s tím starým to šlo, protože to bylo holé, to byla kurva. Vylétaná. Takže děkuji ti za slednutí. Zanech nějaký komentář. Napiš tam nějaký komentář, možná na tom Facebooku. Ale radši na tom YouTubeku. Pokud máš účet na YouTubeku, tam je zanech radši na YouTubeku. Děkuju. Tak čus. Zase to upadává, kurva.